Zima se blíží a venku se začíná stmívat pěkně brzy. Navíc to počasí, tak to teda vůbec není nic moc. Co to znamená pro nás hráče? No jednu věc, konečně můžeme pařit hodně a bez výčitek. Jenže co v listopadu vychází? No to si řekneme v dnešním videu PlayStation Play. Jdeme na to! První vlaštovka se objevila i v PlayStation Plus a jde v podstatě o hru ve stylu Among Us. V titulu hrajete buď za Residenta, anebo Personoida. Residenti se snaží vypnout umělou inteligenci na výletní lodi tak, aby nedošlo ke katastrofě. A Personoidi, kteří vypadají na první pohled jako Residenti, se snaží naopak uvolnit její plný potenciál. Pro partu kamarádů určitě skvělá záležitost. Kultovní taneční hra se vrací s dalším ročníkem. Roztančí vás 40 hitů, které pravidelně bodují v hudebních žebříčcích, ale kromě toho se objeví i klasiky, které vás budou bavit. Ideální záležitost pro celou rodinu, které nevadí si trošku zablbnout před televizí. Pokud vám 40 písní nestačí, můžete naskočit do placených Just Dance Unlimited, ve kterých máte na výběr ze 700 skladeb. Další série, kterou zná dneska už i soused, servíruje nový díl. Titul Vanguard, vyvinutý studiem Sledgehammer Games, přináší poutavý příběh, v němž vystupuje vybraná skupina vojáků z různých zemí a prostředí, kteří společně čelí nejvážnější světové hrozbě, mění osud války a připravují půdu pro to, co dnes známe jako boj speciálních jednotek. Těšit se můžeme na kampaň, hru pro více hráčů i oblíbené zombies. Majitelé PlayStation 5 nadchne určitě i podpora adaptivních spouští a haptické odezvy. A jde se stavět. Po obrovském úspěchu prvního dílu přichází pokračování. Součástí bude kampaňový mod, rozšířené možnosti stavění, více než 75 dinosaurů a prehistorických druhů včetně létajících a mořských plazů, více možností přizpůsobení a zcela nový režim Chaos Theory, ve kterém si můžeme zahrát scénáře co kdyby z franšízy Jurassic World. Vydejte se do světa příšer a zúčastněte se turnaje v šílených hrách. Sledujte, jak vaše oblíbené příšerky ožívají. Houpejte se, házejte a zaprušte tak, abyste dosáhli vítězství v různých soutěžích pro 4 hráče. Výborná odreagovačka pro partu kamarádů, a nebo celou rodinu je tady. Taky nevynechejte. Bethesda oslavuje 10 let od vydání The Elder Scrolls Skyrim a vydává novou Anniversary edici. Výroční edice bude obsahovat plnou hru a všechna 3 rozšíření. Též v ní najdete všechna vylepšení ze speciální edice The Elder Scrolls Skyrim. Nechybí ani více než 500 unikátních částí obsahu Creation Clubu, včetně úkolů, dungeonů, bossů, zbraní, kouzel a dalších. Skutečně je na co se těšit. 3 ikonická města a 3 epické příběhy. Zahrajte si původní trilogii GTA her Grand Theft Auto 3, Grand Theft Auto Vice City a Grand Theft Auto San Andreas, aktualizované pro novou generaci. Těšit se můžeme na skvělé nové osvětlení a vylepšené prostředí. Textury ve vysokém rozlišení, ovládání a zaměřování ve stylu Grand Theft Auto 5 a mnoho dalšího, díky čemuž tyto milované světy ožívají se zcela novou úrovní detailů. No, sliby jsou to pěkný, tak uvidíme. Sherlock Holmes Chapter 1 je příběhově bohatý detektivní thriller, odehrávající se na exotickém a nebezpečném ostrově Cordona v otevřeném světě. V roli mladého Sherlocka na prahu dospělosti si vydobudete reputaci způsobem, který dosud žádná hra ani příběh neprobádali. Zločin, korupce a pokřivený smysl pro spravedlnost a morálku. To je jen několik překážek na Sherlockově cestě za pravdou. Tenhle měsíc se hráči rozdělí na 2 základny. Ti, kteří budou pařit rychlejší Call of Duty
a ti, kteří budou doufat, že Battlefield 2042 přinese to, co hráči milují a po čem tak dlouho volají. Battlefield 2042 je střílečka z vlastního pohledu, která představuje návrat kultovního válečného konfliktu, jímž se celá série proslavila. Hra se odehrává ve světě blízké budoucnosti, který se v důsledku nepokojů proměnil, no a vy se budete muset přizpůsobit jeho novým podmínkám a s pomocí svého družstva i arzenálu nejmodernějších zbraní a vozidel si poradit s nástrahami dynamického bojiště. Nabídka herních stálic nekončí, ba naopak, rozšiřuje se o nejznámější simulátor farmaření na světě. Farming Simulator 22 nabízí obrovskou škálu zemědělských operací zaměřených na zemědělství, chov zvířat a lesnictví. Nyní navíc se vzrušujícími sezónními cykly. Součástí je více než 400 strojů a nářadí od více než 100 skutečných zemědělských značek. Svou farmu můžete provozovat i kooperativně ve více hráčích a rozšířit hru o množství bezplatných modifikací vytvořených komunitou. Simulátor navíc podporuje crossplay. Můžete hrát tedy s kamarády, ať už hrají na čemkoliv. Sklízení duší mrtvých pořád dokola může být monotónní, ale pro vránu je to poctivá práce. Ještě zajímavější to ale bude poté, když vám přidělenou duši někdo ukradne. No a vy musíte vystopovat zoufalého zloděje do říše nedotčené smrtí. Pomocí zbraní na blízko, šípů a magie překonávejte rozmanité nepřátele z řad tvorů i polobohů. Mně osobně se tahle hra moc líbí, protože je prostě kouzelná a určitě to bude taková ta správná oddechovka na pár hodin. Poslední titul, u kterého si myslíme, že stojí za vaši pozornost, je Evil Genius s číslovkou 2. Postavte si základnu, vycvičte své přisluhovače, braňte své ďábelské operace před silami spravedlnosti a dosáhněte globální nadvlády. Vytvořte si vnitřní strukturu svého nebezpečného úkrytu tak, aby vyhovovala vašemu hernímu stylu a zkonstruujte úžasná zlá zařízení, která budou vaši přisluhovači používat. Zatímco jedna past je dobrá, více pastí je ještě horších. A nebo lepších, no jak pro koho. Kombinujte pasti, abyste vetřelce na dobro vyhnali. 12 titulů to není vůbec málo, no a co si budem, asi to nestihneme všechno dohrát v listopadu. Ale otázka je, čím začneme. Dejte mi to vědět do komentářů, pokud se vám video líbilo, tak nás odebírejte, abyste viděli i podobná videa tohoto typu a budu se na vás těšit u dalšího dílu PlayStation Play. Nazdar!